Tohle video je sponzorováno Kujarovým Discord serverem. Sponzoruju se sám, ano. Přidejte se na náš Discord server. Nejen, že budete v obraze podle toho, co se děje, vydá se nový video, nemusíte čekat, až se vám ukáže na YouTube. Stačí, že vám vyskočí notifikace na Discordu. Bude stream? Ano, samozřejmě, na Discord to hned hodím. Streamuje. Kujar streamuje. Nehledě na to, že by to chtělo trochu oživit to místo. Tudíž všichni jste vítáni, přidejte se a rád vás tomu vidím. Dobrý ranní večer odpoledne. Opět vás zdraví Kujar 3. Po sakra dlouhý době. Co se vlastně s Kujarem dělo celou tu dobu? Byl jsem velice zaneprázdněn, téměř jsem byl čas na dělání videí. Nicméně, nachází nám pomalu nový rok. Doufám, že jste si všichni užili perfektně svátky. Přichází nový rok. A s tím pro hodně lidí přichází spoustu předsevzetí. A já jsem se rozhodl, že si konečně tady ten rok tak nějaký předsevzetí dám. To předsevzetí je být zase aktivní na YouTube a na Twitchi. Neznamená to, že každý den něco bude. Pracuju, jsem člověk, který normálně chodí do práce, takže to nejde úplně takhle. Nicméně, upisuju se sám sobě, ne vám, ne nikomu jinému, ale sám sobě, že každý den, kdy budu mít volno a nebude se dít něco, že třeba bude u mě kámoš, teď on si v plánu, že přijede třeba kámoš v polovině ledna, prostě nebude se dít něco, no, nějaká svatba, nebo někde budu muset být pryč, nebo prostě nemůžu se věnovat ničemu jinému. Tak bude, buď to video, natočím video, nebo dvě, to je jedno, prostě něco udělám na YouTube, anebo bude stream, jedno z toho. Což znamená pro vás, že Kujar se snad vrací už konečně nějak normálně s nějakým normálním, s nějakou normální linkou videí, co bude vycházet s nějakýma normálníma streamama. Já mám na streamu pár lidí, dva lidi minimálně, kterými si u mě drží suba už jeden rok a já pořádně jsem nic nedělal a mi to strašně líto. Děkuju moc všem, co mě podporujou pořád nadále, ale nezasloužil jsem si to teď, vůbec jsem si to nezasloužil, protože čas byl, internet byl taky. No, co na to říct? Kujar je lajdák. Můžete mě takhle profackovat, ale teď už je v plánu se nějak k tomu vrátit. Co se týká YouTube, já vím, že mám rozjetých spoustu sérií a hodně lidem chybí třeba tohle a tomuhle zase chybí tady to a tobě třeba chybí úplně něco jiného. Ale nedá se to dělat tak, jak jsem to dělal dřív. To znamená, že mám rozjetých 28 sérií na jednou a snažil jsem se vyrábat co nejvíc videí, abych prostě uspokojil všechny. To prostě nešlo. Nešlo. Sami to víte, já jsem tenkrát kdysi, kdo tady byl v tu dobu, tak jsem vydával i 3 videa denně. Jenom proto, abych nějakým způsobem uspokojil ten demand na ty videa. Protože já jsem vydal třeba za jeden den Zaklínače, ale tady ten čekal na Skyrim, nebo tady ten čekal na Borderlands, tady ten čekal třeba na Terrarii a bylo toho moc. Bylo toho prostě moc. Když jsem vydával 3 videa denně, tak se vždycky našel v komentářích někdo, kdo napsal, a kdy bude tohle. Takhle to prostě nejde. Takže to uděláme jednoduše. Vždycky budu hrát na YouTube jednu hru. Momentálně mám rozehraného Zaklínače, který ho hrát chci. To znamená Zaklínač 2. To dojedeme. Až se dojede jedna hra, tak se začne hrát druhá. OK? Možná, že budou nějaký off videa, něco mimo, ale nebude to žádná hra. Nebo to třeba bude hra, ale bude to něco ve stylu indiočko nebo něco podobného. Ale nebude se rozjíždět žádná jako nová série, když už jedna poběží. Chápeme se? Dobře. Jiný hry se budou hrát na Twitchi. Prosím, tady můj Twitch kanál. Kdo tam ještě nebyl, kdo se chce podívat, může mi dát follow. Na Twitchi hrajeme tam všechno možné. Momentálně se chci zase vrátit k Dark Souls 3. Mám rozehranou Dark Souls 3. To chci dohrát.
protože jedničku a dvojku jsme dohráli, trojku teď mě čeká, jsem relativně pořád na začátku. No. Já ještě žiju. Ha! Oh shit, na tebe! Máme rozehranou Amnézii, máme rozehranou Final Fantasy sérii, to nevím, na jak dlouho bude, to bude asi na sakra dlouho. Jsem teprve u dvojky, na těch her je 15. Na to ani nemám dost rukou. Co ještě jsme hráli? Hraju tam Ouse občas a určitě jsem ještě na něco zapomněl. A tam hrajeme spoustu jiných věcí. Na Twitch budu házet cokoliv. Budu se to se mnou dohrávat, ale budu tam házet cokoliv. Teda má smysl, ne? Protože na Twitchi můžu u té hry sedět 5-6 hodin. A když to na YouTube, tam to musí být tak nějak jako... Budu se snažit do těch 30 minut spát se dohromady. Jak jste zvyklí samozřejmě. Já jsem takovej starodávnej YouTuber. Stará doba, kdy videa ještě měly kolem 30 minut a bylo to norma. Dneska všichni dělají 10 minutovky a i to se nám zdá dlouhý občas. No, zapadl jsem. Už se asi s tímhle s nikam nedostanu, s tím stylem, jakým to dělám, ale na takový styl jste zvyklí a hodně lidí mě třeba kvůli tomuhle stylu sleduje, protože dneska už to není úplně normální něco takového najít. Tudíž ano, pořád to bude tak nějak starý dobrý queer, ale jo, padoru. Tak jo, ještě jednou díky všem, co tady byli po takovouhle dlouhou dobu. Někteří mě znají už z Kybernautu, někteří možná až později, ale všem, co tady jsou, ať už jste přišli kdykoliv, děkuju vám moc, že tady pořád jste, moc si toho vážím a my se uvidíme už velmi brzy. Tak se mějte, jak chcete lidi, a pokud právě jdete spát, tak dobrou noc.